teda doplním asi do hrdla něco. Trochu málo. Já, dobrý. Můžeme teda pokračovat. Takže musím vymyslet. Se tady podívám, co tady mají. Jestli tady zase nemají náboj do toho revolveru. Asi ne. Tak počkej, tak jak se tam dostaneme k sakru, jako čekal bych, že tady bude výtah, půjdem dolů, ale... Jestli třeba nebude tady dál, až nebo něco takového. Ale to asi ne, že? No, tak možná, že bych měl ještě zase jít úplně dolů. A... Tam budou prostě ještě dveře, do kterých jsem prostě nešel. A nebo? A nebo? Nevím, no. Musím nějak vykoumat. Tohle musím nějak vykoumat. Hele, tak já zkusím ještě teda, jak jsem říkal. Tak to střídám sem zpět. To tady všechno sjedu dolů. Sjedu dolů všechno, nahoru, dolů, nahoru a pak se uvidí. Určitě teď musím takhle sem, sem. Určitě to je počkat. Takhle vlastně, tak počkej, já musím jet ještě dolů, ne teda v tom případě. Jo, jasně, ještě dolů. No. To by mohlo být dobré, ale vlastně tam se mi aktivovalo, vlastně deaktivoval ten kulomet, jo, tak vlastně tam musím jít, jasně, už vím. Jo, to bude asi ono. By dávalo i smysl, protože proč by se vlastně ukazovalo vlastně ta cesta, kde se vám deaktivoval ten kulomet, jo, když by se tam vlastně neměli jít, jo. Jo, to bude ono. No, jasně, to musí být ono, jestli ne, tak nevím, ale já si myslím, že jo. A dávalo by to i smysl. No asi tady ten kulomet je. Jo, to bude ono. Jsem celkem rád, že mi to nenapadlo až za hodně dlouho. To je taky další kulomet, jo? No asi jo. To bylo celkem slušný, ty jsme to nedeaktivovali. Tady je to prostě tím výtahem, ty jo, a kulomet vás šije. Ahoj. Chlapče. Co další? Počkej, hele, tak semhle. To tady těch kulometů je. Pak štěstí jsem to deaktivoval, to jo. Co je? Jo, jasně, to je výtah. No a tak já nevím, tak jestli se mám ještě vrátit zpět, až ještě asi, no možná ne, tohle bude asi k němu, si myslím už. Nahoru nemůžu, takže dolů, dobře. No, to by asi mohlo být on. Že tady by asi mohl být už uvězněn, se to má za zbraň. Ne, to má asi tam tu normální, jako tu první, co jsme měli. Jo, tak. Aha, no. Mě slušně vypnul, nevadí. Zase jsem musel přebíjet, to bylo celkem naprdno. Takže co je to nový, jo, tady to jasně, ježiš, to zase takovou strachu, já si to musím zase uložit tam dole, jo. Už mi to nechce furt to sledit, tak ani je to nějaké sliznout, to asi ne. Bez bolesti to asi nepůjde, takže nebudu to radši riskovat. Tak jo, tak aspoň víme, je to dobré. Co by si přát, že víme. Jak dál, jak na to. Ale jo, ta mise fakt jde celkem dobře, no. Musím přiznat, že jako... Nečekal jsem, že to půjde takhle rychle, protože když si vzpomenete na ten ostrov, jo, vlastně na tu první misi, na vlastně druhou, jakoby, no, jakoby první, no, takhle jako ta trvala strašně dlouho, a tady to jde celkem dobře, no. Vlastně ona ani nešla, ani tam ta, kde jsme zabili Dixna, vlastně taky nešla úplně pomalu. Víš, to je takový, nevím, no. Přijde mi, že prostě mi to tady jde o dost lehčeji. Dobře, tak jo. Uložím to tadyhle za chvilku, až vyjedu asi nahoru, jak to tam uložím. A budu pokračovat samozřejmě, jak jinak. Jsem zvědav teda, jak to tam bude ještě dosti to, no. Opevněné nepřítelem. Jo, tak pojď. Ahoj, nazdar, čau, nechoď ani, nemá to cenu. Tak uložit, uložíme to třeba zase jít na tohle asi. Tak, tak jsem teda sem šel, jo. Dobře, já to ještě zkusím prohledat, tady ještě nějaký počítač koukám, to mi asi k ničemu není, dobře. Je to zavřené, jasně, dobře. Aha, to je další, jo. Sakru. No, tak půjdem nahoru, což je na střechu, ne? Ne, ještě ne, jo, ne, hele. Tady něco je, ale to mi asi k prdu. No, tak to bylo zbytečné sem jet. Dobrý, tak se jak musím jít asi tam, no. Nevadí, já jsem to chtěl aspoň projít, abych tady nic nevynechal. Kdy mohl být třeba něco důležitého.
No, důležitý asi ne, třeba dobrého spíš. Takže dejte další, jo, výtah a sakra. A tady to bylo to, tak já ještě poskusím ten výtah, protože jsem vlastně přišel sem. Dobrý, nic. Musím jít jinak sem, takže jsem sem šel správně. Jo, to by musel fakt jako masakr tyhle ty kulomety, jo. A jestli se nedá nic třeba zničit, tak to teda potěž pán Bůh, no. A to se asi musí dát nějak zničit. Dobrý. Můžeme to tady koumat, pojedeme dolů, uložím to tadyhle zase. Nechci moc opakovat. Dáme to na tohle třeba. Tak, dobře. No, výborně. Když se mi už nevypne. S tou brokovnicí. Tak, dobře, s tím lehnu, přebiju. Aktivuji si životy. Protože to mi celkem ubere, no, jasně. On se mi zabije. Jajajaj, nevadí, teď už mi celkem ty smrti přibíhají, no. Samozřejmě by ani nemuseli, no, kdybych to měl trošku více... No, nemůžu se vyjádřit, nevadí. Kdybych to měl více prostě pod kontrolou, no, nějako. Tak jo, tak ještě jednou. Takhle, výborně, lehnout, aktivovat. Tak, super, výborně. Teď je to přesně ono, co jsem potřeboval, na to zvládnout dobře. Tak jo, půjdem sem to. Není tu nikdo, dobře, dobře. Takhle už bude, není jo, hele, to je on. Je to on, výborně. Profesor Shabkov? What now? I'm here to rescue you. Rescue me? Are you from Cortec? No, I'm a mercenary. Got a problem with that? No, no, not at all. Couldn't it wait a couple more days? What? How am I supposed to work when everyone keeps bothering me? Are you sure you're all right? Can you walk? Don't be ridiculous. Of course I can walk. Okay, it's clear. We'll head to the car in front of the entrance. No výborně. Tak mám ho následovat, nebo? No jo, on jde sám, tak jo. Proč se ty těla hýbají? To jako musím ještě zničit, ne? Ještě, protože aby se nemohli... Aby se mohli dobře přistát, ne? To tak vypadá. Gary, Professor Shabkov is with me. You gotta get us out of here. I can't land on the landing field. It's swarming with heavy machines. Oh, jasně, je to tak. The nearest place I can land the shuttle is a glade 2 kilometers north. We'll be there in 5 minutes. Jo, aha, takže máme nové přistávací místo, tak to jo. Mě nás ale mohla padnout dřív, ne? Že tam jako asi nemusíme chodit, že tam máme ty protiletadlové kanóny, že jo. A dobrý, nevadí. A co, vybili jsme si to, vybili, zjistili jsme, aspoň jsme se tady trochu prošli, no. Zjistili jsme, že to je, no já jsem to aspoň zjistil, že to je fakt pěkně udělaná úroveň, jako jo. A takhle dobře. Bude tu nějaký přivítání? Nebude. Of course I can. I used to drive it some time ago. No super, mám se taky vozit, jo, no výborně. No já to tady uložím, tady bude asi dosti... trošku horší útěk. Takhle, že já se možná budu plná se určitě střílet, že? A bohuji se sem třeba nebudou nějaký ty roboti tady vyslání. Nevím, uvidíme. Trochu to vohul, starče, jezdíš ty, jo, fakt tak... připosraný, měl by se trochu vohulit. Každopádně to vypadá, že nic není. Nikdo, nic, nikdo. Takže jako pohodis. No, že se možná dát aspoň trochu hlubí. There's a gate in front of us. You see it? I do. And we'll ram it in just a second. That won't be necessary. Hold on. Jo, tady jsou, aha, jasně. To je v tom přístavu. No, spíš na tomhle molu, takhle jsem to chtěl říct. Tak, výborně, vypnutí. Super. Tak, jak jeď, chlapče, jeď. Jo, tam je polostřelováč. Vypneme ho. No. Nejebá to vůbec, dobře. Ostat, jo. Jej. To je náš, není. Rychle zničit ty kulomety. A já na ně nevidím, já nemůžu takoby na ně... to ten kulomet dát. No,
Ano, vypnu to letadlo, ne? By to mohlo, jestli se můžu vypnout. Jako smoudí se z něj, ale asi ho nevypnu. Na co čekáme? O co se děje? No. Jajajajaj, sakra, sakra, sakra. K sakru. Vypnu tě. Možná, výborně. Ježíš, ježíš. No, vymřete, super. To je akce. To je akce. Jo. Ale co pak to tamhle je? Ty jo. Já, tamhle bakle žánek, jako vypneme možná. Super, výborně. I don't know if it's a good idea. We've got no choice. Turn left and keep your foot on the pedal. Aha. Change of plans. You've got to put the jump on the side of the pedal. Menší. Jo, sakra. You want to go through the middle of their base? Wait for us by the road south of here. Teď jsem vůbec neměl čas to číst, poněvadž jsem se tady soustředil na tohle. Koukal jsem tady na tohle, co tady mají za základnu. Ty vole, tohle bude ještě zajímavý, tohle bude ještě zajímavý, čekal jsem, že tady bude už jednoduché, že prostě už jenom pojedem, ale... My ještě tady zakotvíme, ne, v té základně, to bude zajímavé. Ty vole, bude to fakt pěkně. Ty vole, tam jich je, a mají tady přeci jenom Valkra, sakra. Ty vole, dobrý, dobrý, dobrý. Ono se drobne ticho, jsem se musel trochu soustředit. Vždyť to znáte. Ty jo, kdo, tamhle. Tady... Dobre, tak vymři, no. Ty další baklažání, ježiši. Kam jste to jel, profesore, kam nás to vedete? To je hrozné, již tady je tolik. Honem, honem, honem. Můžu vypnout? Co tam ty sudy? Vybuchne to, zabije ho, to nezabije, těžko. Ježiši, ne! Teď nám to rozbíjí. Honem, profesore, jeď, pane bože, ty to řídíš jak... Jak kdybys ho poprvé, sakra. Ty jsi říkal, že to řídil už párkrát, tak už bys měl trochu to... Na to dupnout, ne, k sakru. Honem, honem, tady to někde rosto. Jo, ne, hele. A k sakru, ne. Ano, tak zahni, poslechni mě. Co ti říkám. My tady fakt ještě zakotvíme, ne, to ne, to... Já jsem myslel, že ta mise bude jednoduchá, ale... Slepá ulička, hm? Čekal jsem, že ta mise bude jako jednoduchá, jako ten útěk, ale ono to asi fakt tady ještě zakotvíme, no. To se mi teda moc nelíbí. Tak co, kde pak kdo je? Jo. Počkej. Jsou ty dronové, jasně. Já si tak nevypnu, no. Och, sakru, už pro nás střílí rakety. Tak, baklažáni, utěčte si. Teda ale jako chlapci teda udělali dobrou práci, si myslím, fakt vypadá to zajímavě. Jako, to prostě musím říct, hlavně na ten rok, tyjo, to taky není úplně vůbec špatná práce, dobrý, ale. No super, my ještě odsaď odjedem, tak to je dobře. To je dobře. Je tady ještě nikdo? Hele. No, jakž takž. To byla hračka. Ano, obklouži si tady ten stromek a přistáň, no. No, výborně, splněno, super, jsem na to převelice rád. Takže zase asi si nastavíme, no zase koukám na ty ukázky, že tady pokoukáme a... Pak si zase nastavíme do další mise zbraně a takhle a to bude všechno, no. Jsem rád, že jsme ho vyšli z toho. A když jsme ho vyšli, vyšli se vyšli konečí do Kortek. Říkám, že tohle kase stinkuje. Nechci Shybkov sám. Jsme dostali nový kontrakt. Jak se? Spacon kontaktil mě. Mějí velmi urgent misi pro nás. A co se vyšli tohle? Je to o minerů na Turbon. Je to malá mining kolonie, kontaktil by Spacon, aby mine monocyte, whatever that is. The Turbon miners have some serious problems.
The guy from Spacon wants us to contact them as soon as possible. Have we received the money for the emitter job? Everything is fine. I think that Spacon doesn't have any problems with solvency. All right, call those miners. My name's Brown, John Brown. I represent the Turbine Mining Colony. So Spacon told us you might be able to help out with this big problem we got? Explain. It's been going on for a while. There's this bunch of degenerates calling themselves Hannibals. They steal our equipment, destroy installations, and now those bastards have gone too far. They're killing our people. Colony protection comes under the Protectorate's jurisdiction. That's where your tax money goes. Yeah, in theory. Problem is, they promised to send in a squad of peacemakers 2 weeks ago. We ain't seen nothing. Sounds typical. That's not all. Things are getting complicated. Last night, those jerks stole our mobile supply module. It's priceless to us. Not to mention those bastards kidnapped my daughter. My poor little Lisa. Sorry to hear that. Where'd those Hannibal guys come from anyway? They must have landed on Turbine less than a month ago. I don't think they have their own ship. They have a campsite, but move around from time to time. So what do you say? Can you help us? Please. I'll be there in 2 hours. Oh, thank God. Spacon was right. See you soon. How ironic. You jump right in to rescue a princess. Just another job. Besides, Spacon's good for referrals. Yeah, right. Do I detect some jealousy going on here? Of some little girl? Get real. Man, your brains must have fried back on Herbus. Contact Spacon and tell him I'm going to Turbine. I'll be in the warehouse. This is their camp, where they keep MSM. I'm hoping my daughter will be there too. How many people do you think are there? Hard to say. Most of them wander around the desert. Some of them race. What do they use to get around? Mostly four-wheel RMGs, a couple of speeders. We spotted a few walkers now and then. Okay, I'll need transportation of my own. Got you covered. I'll ready the vehicle. Carrie. I'm here. Compare our scans of the terrain with the colonist maps and send the results to my system. Give me 5 minutes. Okay, see you soon. Right. Jo, já jsem u toho mám usnu, dámy a páni. Dobře, takže jsme tam promluvali no, s nějakým chlapíkem, asi pravděpodobně s naším kámošem, že jo. Prostě zastatíme nikam dál, vypadalo to, že budeme asi teďka v poušti, protože tam měli takovou pouštní tu. No nevím, to bych to řekl, no, prostě tam měl takový plán, no. Počkej, no tady úzik s tlumičem, no tak to se bude hodit. To si rád vemu, to jako ne, že ne. A samozřejmě bych si vzal Magdunku, pokud tady bude, jakože tady asi není, což je teda převeliká škoda. Protože ta Magdunka, tyhle, s ní to bylo jinačí. Dobře, jak jo, tak já jsem si mohl beretu, no. A fakt tady nemáte, ty lidi, ta byla úplně výborná. Tak jo, munice, hlavně munici, nesmíme zapomenout, už víme. Jo, tak musíme tady poházet takhle. Tak jo, takhle a ještě vybavení, no. Nějaký ten život teda, už nesmím zapomenout. A teď to bych si teda mohl použít. To neutrální zdraví, neurální teda takhle. Uvidíme, no dalekohled, pravda, nesmím taky zapomenout. Dobře, takže bychom mohli mít vybavení a tohle by mohlo být asi vše, co dnes uvidíte a... Asi jo, dáme začátek mise, tam to uložím a uvidíme. Neboj se, přivedu jí zpět. Primární cíl mise. Najít a zachránit Lízu Brownellino a získat modul a odvést jej něco. Nestihl jsem to. Máme zachránit prostě nějakou Lízu a odvést nějaký modul.
někam. Dobře, a je to tak pouště. We don't complain. Spacon makes us a fair deal to mine monocytes. Maybe drill for chrome while we're at it. We better find something soon. We haven't even paid off our equipment yet. Why deal with Spacon? For a small company, they offered us a decent deal, and they seem honest. I don't believe in honest corporations. How much farther? Just behind those hills. Let me out here. I'll try and surprise him. Don't worry, I'll bring your daughter back safe and sound. If something happens to her, I'll never forgive myself. Her mother sacrificed everything for us. She'll be fine. Wait, take these explosives. Standard mining issue. There's enough here to blow up a mountain, so be careful. Thanks. Good luck. Dobře, takže musíme zachránit tu Lízu, no. Výborně, no. Takže takhle, no, doufám, že se vám tady to líbilo. I examined the entire area. The camp's guarded just like the Protectorate headquarters. I can see a couple of walking machines, so a frontal attack is not advised. I'll try to create a diversion. Good. Locate a building at the southwest end of camp. Looks like a warehouse or something, not heavily guarded. Blow that up, and I bet the guards would leave the center of the camp unprotected. How do I get there? Up the river, there's a shallow crossing you might try. Nothing ventured, nothing gained. Výborně, takže takhle. Je strašně napřed, že prostě v těch ukázkách z nějakého důvodu prostě jo, vlastně tam nemůžu jít, aha. Že z nějakého důvodu tam prostě nejsou ty titulky, no, takže vůbec nevíte, o čem se jedná. Teda pokud se můžu mít anglicky, tak jo, ale jinak ne, no. Což je pěkně naprd, no, že tam jsou prostě nějaký číslice blbý a jako jak z toho mám si zjistit, co se, o co se jedná. Nicméně doufám, že se ty asi tři, pravděpodobně tři části líbily. Můžete palec nahoru, můžete se podívat na milé videjka, můžete dát pěkný komentář, jak to znáte, znáte a znáte. A těším se na vás u dalších částí z této převelice zajímavé a super hry. Asi bych, jak bych to řekl, dobrý. Že tady teda uložím, až to vidíte, že se to tady ukládám. Uložíme to na tady toho šípkova, na šípkovou růženku, třeba takhle. To uložíme a letím čus.